Slyšte příběh známý dob, kdy církev byla na rozcestí, kde jaký kněží žil jak snov, domy Páně byly plné řestí. Až do konce za pravdu se bral, za pravý cíl život svůj Bohu dal. Skončil v plamenech ten statečný pán, chtěl reformy statečný z Husian. Pozvali ho do kostnice, kde měl obhájit svůj názor. Přijel v klidu s glejtem v ruce, proti všem vedl nerovný spor. Až do konce za pravdu se bral, za pravý cíl život svůj Bohu dal. Skončil v plamenech ten statečný pán, chtěl reformy statečný z Husian. Mistr Jan neodvolal svoji víru, mistr Jan reformátor církevní. Na koncil jel a věřil, že v míru zradili ho a on skončil ve vězení. Až do konce za pravdu se bral, za pravý cíl život svůj Bohu dal. Skončil v plamenech ten statečný pán, chtěl reformy statečný z Husian. Skončil v plamenech ten statečný pán, chtěl reformy statečný z Husian. Hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu. Braň pravdu až do smrti, neboť pravda tě vysvobodí. Braň pravdu až do smrti,